Dobrý den, já se jmenuji Václav Kadlec a pracuji jako ředitel knižního vydavatelství C-Press. Dnes jsem vám přišel představit takovou netradiční, netypickou knižní edici, která se nazývá Muzeum v knize. V této edici vychází publikace o nejvýznamnějších osobnostech, jednak na historické linii, to znamená v českých i světových dějinách, a jednak po umělecké, řekněme, linii, to znamená například nejvýznamnější malíři nebo malířské styly vůbec v dějinách umění. Čím jsou tyto publikace netradiční a unikátní? Běžná knížka umožňuje čtenáři vlastně číst si text. To samo o sobě je bezvadné, ovšem Muzeum v knize vás vezme ještě o krok dál. Součástí toho muzea jsou totiž další materiály, které jsou v součástí knihy a které jsou všité v rámci takových kapes, ze kterých si čtenář ty materiály vytahuje. To znamená, při čtení nejen čtete, ale zároveň se jakoby procházíte virtuálním muzeem, ve kterém ta daná osoba žila, nebo ve kterém fungovala, ve kterém pracovala, ve kterém tvořila. Součástí těch muzeí jsou jednak nejrůznější dokumenty, jednak plakáty, například vstupenky, například kopie z dobového tisku. V některých muzeích jsou dokonce i předměty, jako například mince v Muzeu numizmatika. Kniha, kterou bych vám představil jako konkrétního zástupce této edice dnes, se jmenuje Legenda Karel Gott. Myslím si, že Karla Gotta nemusíme zdlouhavě představovat. Je to jeden z nejvýznamnějších fenoménů vlastně české pěvecké scény. Je to mnohanásobný zlatý slavík. Naposledy prohrál zlatého slavíka, to znamená skončil jiný než první v roce 1998, kdy ho předstihl Daniel Hulka. Od té doby je jednoznačnou jedničkou. Tak právě o Karlu Gottovi vydáváme tuto publikaci. Tato kniha samozřejmě mapuje život i uměleckou tvorbu mistra Karla Gotta od jeho počátků až do současnosti. A pokud jste fanoušky Karla Gotta, tak by vám určitě neměla chybět, protože kromě toho, že se dočtete vše o Karlu Gottovi a o jeho vystoupeních a o jeho vzestupu vlastně, tak budete moci prostudovat i spoustu unikátních materiálů, jako jsou například vstupenky z jeho nejslavnějších vystoupení, například vstupenku na koncertě v New Yorkské Carnegie Hall určitě většina příznivců Karla Gotta v České republice v ruce nedržela. Jsou tam i další věci, jako jsou například obrazy, které maloval Karel Gott, jsou tam propagační brožury k filmu, ve kterým Karel Gott vystupoval. A součástí té knihy je také unikátní DVD se sestřihem pořadů nejslavnějších Karla Gotta, včetně těch, které si všichni asi pamatujeme, jako například Karel Gott v Lucerně 1994 nebo Karel Gott a Eva Urbanová. Takže věřím tomu, že pokud jste fanoušky Karla Gotta, pokud máte rádi jeho hudbu, rádi jeho písničky a pokud je vám sympatický, tak s touto knihou budete nadšení.